Dobrý den, vážení a milí přátelé. Tak já jsem teďka vyrušila kočičku jak papa, až to lítá z mističky. Neupapá moc, upapá vždycky trošičku. Určitě jde i do malinkých granulek, jde i do mističky s jídlem, ale papání neznamená, že jakákoliv kočička překoná svůj zdravotní stav. Známe to třeba u ledvinářů, ona může jeden den papat, druhý den je špatně a stejně tak u jakéhokoliv onemocnění. Tady, když se podíváte do nosánku, tak jasně vidíte, že tam je soplík, ona nám to tady takhle znesnadnila teďka. Takže máme tam soplíčka, velký soplík, obrovský zánět v těličku, obrovský zánět v pusince, těličko čerpající ze zbytkové energie, to všechno vlastně společně souvisí, vyčerpává další orgány a tak dále. Musím říct, že se jí dýchá o něco lépe, ale to vůbec neznamená, že nebude dýchat hůře, nebo že ji nedáme, zase nebudeme nuceni dát vlastně do komůrky na dýchání. Sázíme hodně na parazity plicní, protože z ní vychází tolik škrkavek a jsou tam i jiní červy v tom bobečku, takže prostě je to mazec. Snažili jsme se zpevnit hovínko, to se nám snad povedlo, i když se může zase rozletět v rámci těch parazitů a tak dále, které ona v těličku má. Vždycky, když je slabé těličko, takhle slabonké, tak v podstatě se daří parazitnímu onemocnění, rozvíjí se tam a rozvíjí se veškeré onemocnění. My jsme museli jednotlivé vyšetření dělat postupně, protože ona byla tak slabonká a je to slabonké těličko, že by mohla zareagovat v podstatě na ta různá vyšetření tak, že by mohla opravdu skolabovat a to je nežádoucí. Takže my jsme museli rozdělit sonografii jeden den, další den rentgenové snímky. Ty rentgenové snímky i sonografie potvrdila nepatrné množství vody vlastně v oblasti srdce, v oblasti bříška, na hrudničku ta voda nebyla, bylo to tak jakoby pod srdíčkem, ale to má každá zubožená kočička, úplně každá kočička, způsobují to různá onemocnění, ta vyhublost vlastně a když je třeba imunitně zprostředkovaná událost, tak to už taky víme, že tam prostě ten krapátek vody v tom bříšku zkrátka dobře bude. Tady ona krásně bylo vidět, jak jdou bublinky z nosu, že to prostě není jednoduchý, že to zvířátko je vyřízený a tak dále. Šanci na další život má, ale může se stát, že se tam něco zlomí, že to nebude dobrý, že se projeví další události, protože vy to máte roztahané, ty zprávičky po více dnech, ale my budeme dodělávat a to tak se stane vlastně po pár dnech, co je kočička u nás, ještě se bude dělat vyšetření té čtyřky štítné žlázy, protože věkově by to odpovídalo a to vyšetření štítné žlázy může zase odhalit další nedostatky, které v tom těličku jsou a ta funkce těch orgánů se odhalí až po zaléčení všech nemocí, takže neříkáme, že to štítnou žlázu má, ale je to adept na vyšetření a tak dále, to bude pořizováno v rámci další krevní zkoušky. A samozřejmě, tak jak ten vývoj, jak ona teďka líp dýchá a tak dál, i když nedýchá úplně jakoby klidně, tak se to může zhoupnout na jakoukoliv stranu. Může tam být otrava, toxiny v tom těličku, může cokoliv, můžeme řešit úplně, ale úplně jakýkoliv problém. Jinak je to kočička, kolem který samozřejmě musíte lítat, musíte to hlídat, musíte to pozorovat, co se děje, jak se děje, dostává i léčky potřebné, jak na dýchání, tak prostě a tak dále. Navíc je dehydrovaná, takže vy potřebujete i lehoulince kapat infuzi a musí se pomaličku zase kvůli tomu, protože když bychom ji standardně rozkapávali infuzemi, tak to nepřidává tomu dýchání a tak dále. My jsme vám tam schválně nechali videjka, nebo záměrně, ne schválně, je takový divný slovo, záměr v tom byl nechat tam tentokrát, abyste viděli alespoň kousíček vlastně toho, jak to zvířátko vlastně vypadá, když k nám přijde a tak dále, včetně toho zadýchávání. Teď dýchá mnohem klidněji, ale ono se to taky přes den mění a uvidíme, co nám přinese čas, uvidíme, co se bude dít, jak se bude dít a tak dále. Co se týkalo vstupní krevní zkoušky, tak propustku holčička dostala jít dál, ale není řečeno, že všechno překonáme a tak dále. Třeba jsem byla nucena si sundat
rukavici, takže já to zavřu a budeme končit. A držte Libušce palce, je to velký, velký, velký případ. Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.